Bary těžký hodnotit dneska. Jedna střelená branka, ale šance tam byly a bylo jich tam docela hodně. Dalo by se říct, že nevyhrál lepší tým, nebo jak to vidíš? Tak strašně těžko se mi to tady hodnotí. A prostě tenhle zápas jsme měli zvládnout a já si myslím, že v první třetina nám absolutně nešly nohy a v takovémhle zápase podle mě je jedním z nejdůležitějších v sezóně. Nám prostě v první třetinu nejdou nohy, já to nechápu. Ale jak říkáš, jako ty šance jsme měli, byly tam nějaké přesilovky, jednu jsme teda proměnili, ale prostě straší, bohužel. Jinak těch přeslovek bylo opravdu hodně, chvílema to vypadalo, že byste ten puk do brány nedotlačili ani buldozerem a Zlínu, dá se říct, ve třetí třetině tam spadlo, na co sáhli. Je to o to víc frustrující? Tak jako ty šance, já, když to tam Láďa Zik mu tam několikrát dorážel a prostě, nechci říkat, že jsme měli smůlu, ale prostě pak jsme dostali takový gól, prostě, že Bouzí asi neviděl, nebo určitě neviděl a pak už prostě měli jsme dáme na 2-1 a bylo by to úplně něco jiného, no bohužel jsme to nezvládli, ale myslím si, že těch zápasů je ještě dost a já doufám, že v neděli to bude něco jiného a že budeme bodovat a musíme to zvládnout. Ty jsi říkal, že vám nešly nohy, ale není to v téhle fázi sezony a v té situaci, jaká je v tabulce, spíš v hlavách než v nohách? Já si myslím, že teď ten zápas v tom Třinci jsme hráli suprově a měli jsme se ho přenést hned teď od začátku zápasu a bohužel se tak nestalo a trošku jsme si k tomu něco řekli v kabině po první třetině a zlepšilo se to, ale bohužel prostě ten gól nás srazil a pak už to bylo těžký. Jo. Nějaký hodnocení po zápase v kabině toho zápasu proběhlo už? Ne, tak to musí každý sám u sebe a prostě musíme makat zítra na tréninku a věřit, že prostě se to otočí zase.